Poslyšte slova základu dnešního kázání. Jsou zapsána ve Starém zákoně v knize Izajáš v 58. kapitole verše 4 až 7. Postíte se jenom pro spory a hádky, abyste mohli svévolně udeřít pěstí. Nepostíte se tak, aby bylo slyšet váš hlas na výšině. Což to je půst, který si přejí? Den, kdy se člověk pokořuje, kdy hlavu sklání jako rákos, žínící obléká a popelem se podestýlá? Dá se to nazvat postem, dnem, v němž má Hospodin zalíbení? Zdalí pak půst, který já si přeji, není toto. Rozevřít okovy své vole, rozvázat jha, dát ujařmeným volnost, každé jeho rozbít. Což pak nemáš lámat svůj chleb hladovému, přijímat do domu utištěné ty, kdo jsou bez přístřeší? Vidíš-li nahého, obléknout ho, nebýt netečný k vlastní krvi? Posaďte se, prosím. Milí sourozenci v Kristu, znáte určitě pojem zkvalitňování. Často se používá jako zkvalitnění služeb v projektech mnoha oblastí. A já ho použiju jako synonymum pro náš aktuální projekt, pro postní období, pro půst. Určitě budete souhlasit, že cílem tohoto projektu je zkvalitnění služeb pro podporu vztahu k Bohu, k druhým lidem i k sobě samému. Ano, někdo by mohl namítnout, proč to dělat jednou za rok. Proč ne každý den? Ano, to by bylo dokonalé, to všem doporučuji, kdybychom vůbec takové projekty nemuseli spouštět, ale sami víme, jak to občas s námi chodí. Kdo z nás by řekl, že jeho vztah s Panem Bohem, s blízkými nebo samým sebou je naprosto dokonalý? No dobře, to by mohl říct jenom dokonalý. Pán dokonalý. Ano, Pán, náš Pán je dokonalý, jenom On. Takže zpět k našemu projektu, protože ho potřebujeme. Jeho obsahem bude také podpora rozvoje a zkvalitnění postupu a metod komunikace s cílovou skupinou. Připomínám, s Panem Bohem, s lidmi, se samým sebou. Vzdělávání se v přímé péči, například finančními dary, a průběžná evaluace dopadu těchto aktivit. Projekt bude realizovan od 17. února 2021 do 3. dubna 2021, nebo během toho období aspoň 40 dnů. Projekt je financován účastníky z operačních programů Peněženka a bankovní účet. Číslo projektu 40/2021. Přiznám se, že takový slovník je pro mě trochu cizí. Já raději mluvím o prohloubování vztahů, činů pokory, lásce, almužně. Ale kdo to dneska už rozumí? Sebezpytování, sebezapření, odříkání, pokání a hlavně modlitbě. Ale zkouším to mluvit srozumitelným jazykem. Jak už jsem řekla, cílovou skupinu postního projektu tvoří Bůh, lidé a my. A tak zaměřme se nejdřív na zkvalitňování vztahu s Pánem Bohem. Musím říct úplně na začátku, že půst sám o sobě nemá žádnou hodnotu. Je to neutrální technika. Její hodnota, kladná či záporná, závisí na tom, jak k ní přistupujeme. Jestli půst je spojen s láskou a modlitbou, dodává člověku sílu a ulehčení. Ale bez nich upadá a stává se rovnou služebníkem drobných a skrytých hříchů, které demaskoval už sám Ježíš. Půst je cestou, jak se přiblížit k Bohu, jak se naučit lépe rozlišovat, na čem opravdu záleží, jak poznovu dospět k pochopení, že člověk nežije jenom chlebem,
Půst má přiblížit k Bohu, osvobodit k modlitbě a nemá vést k tomu, abychom frajeřili před lidmi. Ježíš mluví o skrytosti modlitby i půstu. Modlí se ve skrytu, posti se tak, ať to zůstane mezi tebou a Bohem. Pokud chceme odstrašující příklad sprznění půstu, podívejme se ještě jednou do toho textu z Izajáše, který jsem před chvíli četla. Teď ho jenom převyprávím. V postní den si děláte, co chcete. Všechny své dělníky ale honíte. Vaše půsty působí jen sváry a rozbroje. Vaše krutá pěst dopadá na druhé. Půst, který se líbí Pánu Bohu, je o pomoci vězněným, samotným, hladovým, bezdomovcům, pocestným, ale i blízkým i celému národu. A tak se dostáváme k druhé cílové skupině, k lidem. Hlavně k lidem potřebným. Víra, která postrádá činy, takzvané skutky, postrádá i věrohodnost. Platí to i o půstu. Půst může být užitečný pro duchovní život nebo tělesné zdraví. V tom nejlepším případě ale slouží jen tomu, kdo se postí. Bůh oproti tomu říká, že si přeje, aby naše služba přesahovala náš osobní růst. Očekává se od nás skutky lásky, milosrdenství, spravedlnosti, štědrosti. Pravý půst je mnohem víc, než jen zřeknutí se jídla nebo ničeho jiného. Jde o aplikaci Božího slova do společnosti. To Boha nejvíc potěší. A třetí a poslední skupinou, na kterou se máme během postního období zaměřit, jsme my sami. Tady spadá to nejběžnější pojetí půstu. Až tady, na posledním místě. Ale i ono je důležité. Můžeme si zvolit alkopůst, digipůst, kinopůst, ekopůst, autopůst. Mimochodem o těch dvou posledních, eko a autopůstů, vám, milí na YouTube, zase doporučuji se kouknout do popisku videa a pak na odkazy. Tím prvním je postní kalendář a tím druhým je plakátek lákající k omezení cest autem během postního období. Oba dokumenty k nám přišly z ústředí církve. Nejčastějším je ale zjevně stále půst od masa nebo sladkostí. Stejně ale, jak to měl Ježíš během svého půstu na poušti, jak jsme to slyšeli v prvním čtení, tak i my během našich různých půstů jsme vystavováni různým pokušením. Jde to ruka v ruce. Nemyslím tady jen o tom pokušení si přece jen něco dát, jednou to nevadí. Tedy o to takové malé posouvání hranic, přesvědčení pravidel plánu. To je taky špatně. Když to jednou uděláme, tak to uděláme znova a snadněji. Myslím ale o větším pokušení. Myslím tady hlavně o tom, že se pro mnoho lidí, hlavně žen, vím, co říkám, dieta převlečená za půst stala jedním z největších pokušení. Odříct si sladkosti během pustního období je stále ale jenom dieta. Není to půst, pokud s tím nejsou spojené podmínky z předešlých dvou cílových skupin projektu. Odříct si něco dobrého má svůj smysl, když peníze, které si odřeknutím nějaké dobroty, takto ušetříme a věnujeme je na pomoc potřebným. Nebo když čas, který si odřeknutím třeba zhlédnutí nějakého filmu ušetříme, věnujeme na náš tichý čas s Bohem. Nebo na pomoc druhé osobě. My křesťané vlastně ale nemáme nějaký velký vzor velkého půstu. Ani Ježíš nebyl nějaký vychrtlý asketa. Neodmítl si žádné, o kterém víme,
pozvání k jídlu. Dokonce ho obvinovali, že je žrout a pijan vína. Takže ani my nemusíme takto přehánět v této třetí cílové skupině. Pokusit se o nápravu svých vztahů s druhým člověkem, s Pánem Bohem, je totiž mnohem těžší, než si odříct něco dobrého. Myslím si, že Bůh to ví a proto nám také přichází na pomoc. Přichází nám na pomoc, když se snažíme ve svých vztazích něco zlepšit, když sbíráme síly k odpust mi, Pane, zase znova, k odpuštění druhým lidem, k prosbě o odpuštění nám samým. Věřím, že nám Pan Ježíš může pomoci i tehdy, když už na lidské rovině nemůžeme nic napravit. Ano, i takové jsou situace. Když třeba člověk, kterému jsme něco dlužní, už tady mezi námi není. I tohle nám pomáhá Pán Bůh zvládat. On totiž má jeden úžasný projekt, paralelní k tomu našemu postnímu období. On nás srdečně zve ke svému stolu, stolu Páně. I vás, milí YouTube účastníci, neváhejte si donést víno a chléb, buďme u toho spolu, i když na dálku. Sdílejme radost z Kristova vzkříšení, z Boží pomoci, z plynoucí naději věčného života, protože to sdílení je také velká věc. Jsme pozvani do společenství. Ono přesahuje hranice našich rodin, okruhu našich známých, zborů, církví. A v navaznosti na to postní období, kdy se snažíme být lepším, tak nezapomeňme, že jsme pozváni, abychom přišli taci, jací jsme. Ano, můžeme se, máme se nechat proměnit evangeliem, které v tomto společenství slyšíme. Můžeme a máme se nechat povzbudit svátostmi, které nám Kristus dává jako znamení své lásky a blízkosti. Ale nesmíme zapomenout, že my, kteří věříme v Ježíše Krista jako svého spasitele, nejsme lepší než druzí lidé. My jenom víme, že Pána Boha a jeho blízkost potřebujeme a chceme ji. Ježíš nám slíbil, že se s ním v církvi můžeme setkat. I přes tu všechnu naši slabost, všechno to, co je nekvalitní. Když člověk pozná, že je to skutečnost, zažije velkou radost. I k této radosti nás všechny dnes zve. Amen.